restauraně, i v magazíně. Já jsem zažila Čechy i před válkou, i po válce a vlastně ještě i v 90. letech. V 90. letech jsem se bála a styděla jsem se mluvit rusky v tramvaji, třeba když mi někdo zavolal, protože to bylo hned spousta komentářů kolem mě, že já jsem ta ruská, co jsem přijela a bla, bla, bla. Tehdy rozdíl mezi Rusy a Ukrajinci nebyl. Pak, když jsem tady začala studovat, už to bylo lepší, protože už začali rozlišovat Ukrajinu a Rusko. Já si myslím, že po první takové té invazi, nebo po první demonstraci v roce 2014 u nás v Kyjevě už v Čechách začali vnímat, že je to velký rozdíl, kdo je Ukrajinec a kdo Rus. A začali nás akceptovat víc. Aspoň jsem se necítila nějak špatně, když jsem mluvila rusky na ulici. Když začala válka, tak rusky mluvit se mi vůbec nechtělo na ulici a s tím, že my jsme z Kyjeva a historicky mluvíme rusky u sebe v rodině. Jo, známe ukrajinštinu, mluvíme, ale je to tak prostě historicky, celý Kyjev mluvil rusky, takže je to takový, jako cítila jsem, že to není vůbec vhodné a nechci, aby někdo si myslel o mně, že jsem Ruska. To bylo to nejdůležitější pro mě. A Češi pomáhali neuvěřitelně. Jako kolik zpráv jsem dostala od začátku války, od všech svých známých, lidí, se kterými jsem nemluvila, já nevím, léta. Češi volali mi, psali, jestli ti můžu nějak pomoct, co můžu udělat. A fakt pomáhali, opravdu každý, kdo mohl donést nějaké věci, oblečení. Já jsem to donášela taky různým lidem. Kdo mohl pomoct, já nevím, ubytování krátkodobé v hoteli například, když jsem ještě nemohla sehnat narychlo nějaké ubytování pro lidi, co sem přijeli. Tak hotel nám poskytl třeba ubytování zadarmo na týden, na 2, se snídaní, se vším, to bylo absolutně skvělé. Prostě každý se snažil, jak mohl a něco neuvěřitelného, jak se Češi postavili k této situaci, jak se zachovali, já jsem cítila šílenou podporu.